Vážení cestující, osobní vlak číslo 9517 společnosti České dráhy linky F3 ze směru Mladá Boleslav hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 2 kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice pravidelný odjezd 20 hodin 5 minut. Žádáme cestující, aby připojili u kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku.